Vysočina, ole! Vysočina, ole! Třeba dneska vyrovnával v první půli, ta skončila rozhodně zaslouženou remízou, ovšem druhá půle nabídla už branku pouze do naší sítě. Tvé zklamání je samozřejmě pochopitelné a logické. Bohužel Duka asi o tu branku byla dneska lepší. Tak myslím si, že asi měla víc šancí. Vlastně jak nás tam několikrát podržel, když jsme to tam měli na lajně, tak asi šancí víc měla, ale myslím si, že ten náš výkon dneska nebyl špatný, tak samo jak v Táborsku, takže je to pro nás a pro mě osobně, ale pro celý tým prostě hodně hořký, že takhle pracujeme, ale doufám, že se to otočí. No. Ty jsi měli druhou šanci, v první půli si mohl zvýšit na 2-1, takřka z podobného místa, jako když jsi vyrovnával. To byl možná důležitý moment, kdybychom šli do vedení. Jo, tak důležitý moment by to určitě byl, kdybych tu šanci proměnil. Bohužel, viděl jsem to na poslední chvíli, tak myslím, že to šlo kousek na břevno, takže bohužel, no, tak to je fotbal, někdy ta šance padne, někdy ne, ale škoda, jak říkáte, kdybych to proměnil, tak by to byl ten zápas jiný, ale nestalo se. Jak ty se cítíš na hřišti? Nastupuješ teď pravidelně, podáváš dobré výkony, jak to vnímáš své výkony aktuálně? Tak musím říct, že já se díky bohu teďka cítím dobře, po nějakým delším zranění jsem se do toho opět dostal a cítím se i dobře fyzicky, kondičně, takže za sebe jsem rád a doufám, že to přetavíme i do těch týmových, hlavně teďka výsledků potřebujeme. Druhou půli oproti té první se vám nedařilo dostávat do šancí, kde vidíš příčiny? Tak myslím si, že nás zlomilo trochu ten druhý gól Dukly, kdy dali druhý gól a my jsme tu hru zjednodušili a potom se nám nepodařilo vyhrávat i osobní souboje vzdušný, takže si myslím, že tam to vidím. Pary, díky moc, že jsi nám věnoval čas, není to lehký po prohraném zápase, ať se ti daří, ať přibývají góly a další minuty a hodně zdraví. Díky taky, moc, děkuji. Objektivu samozřejmě nemůže chybět ani Muris Nešanovič, který strávil v Jihlavě plno let a zápasů a jistě se těšil na svůj comeback do Jihlavy. Tak těšil jsem se hodně, protože už nějakou dobu jsem tady nebyl, takže těšil jsem se, no a pro nás dobrý jako konec, nebo dobrý výsledek na konec, takže jsem rád, no. Na jaře se vám daří, góly střílí pouze Hora a Mešanovič a kráčíte za postupem, věříš tomu? Tak určitě věřím, protože jsem tady přišel, jako myslím, že už se zvedáme a nevypadáme vůbec špatně, takže jsme rádi, že bodujeme a jedeme si za postupem určitě. No. Na hřišti, po případě na lavičce hráčské, jedinou známou tváří pro tebe byl Filip Bedral, nebo ani ten ne? Jo, myslím, byl on přesně, byl tam golman Soukup, myslím. Ano. A to všechno, no, asi to změnilo se, prostě doba utíká, no. Říkali jsme si na novinářské tribuně, že tě dneska střežili mladíci, kteří tě chodili obdivovat a fandit ti ještě vyhláskem dresu, protože těch jako odchovanci, že těch odchovanců je tady je plno, kluci, kterým je 19-20. Tak je pravda, že Jihlava se hodně změnila, že teďka sází hodně na mladý a říkám, já už tady nějakou dobu jsem nebyl, takže ten čas se posouvá a ty kluci dozrávají, takže jsem rád, že jsme si zahráli. No. Každopádně Dukle teď funguje lehká ex-jihlavská klika, že sportovní ředitel Jinok, člen představenstva Staněk, trenér Rada a ty. Tak známe se, no a jako musím říct, že ten kolektiv celkově je dobrý, takže věřím, že to pro nás nakonec bude dobrý. No. Bude si nějaká hlavní vzpomínka při návratu do Jihlavy, která ti dostala hlavu? Tak tady pro mě bylo jako hodně vzpomínek, jako protože mě se tady dařilo, jako líbilo se mi tady. To byly asi tak nějak jako moji začátci a v tom dospělém fotbale i v druhé lize, potom v první lize, takže jako pro mě tady bylo jenom dobře, jako na to vzpomínám jenom hezky prostě. No. Bude taky. Se ti daří a děkujeme. Děkujeme, tak moc. Zápasové tiskové konferenci s trenérem Petrem Radou. Na úvod bych pana trenéra poprosil o zhodnocení dnešního utkání a potom můžeme přijít k vašim dotazům. Tak samozřejmě do Jihlavy jezdím rád, protože jsem tady působil, ale myslím si, že jsme do toho zápasu vstoupili velice dobře, aktivně napadali jsme soupeře, dostali jsme se do vedení a drželi jsme i po té brance to tempo hry. Myslím si, že jsme tam měli 200% šanci, kdy domácí golman zázračně chytil hlavně Kozlovu tu střelu z voleje. Potom tam byla ještě jedna hlavička, takže my jsme tam měli v prvním poločase, nebo domácí tam měli taky dva závary, takže, ale na ty šance 100% jsme asi byli trošku vepředu.
do té 35. minuty si myslím, že jsme drželi ten rytmus, drželi jsme tu hru v těch posledních 10 minut z naší strany, nebylo už tak aktivních, tam jsme se dostali i v určitých částích pod tlak, takže to mě mrzí, že jsme těch 10 minut do toho poločasu, tam jsme to spíš uhráli, měli jsme tam některé takové nešťastné odkopy nebo zákroky, ale samozřejmě domácí vyrovnali, tam jsme prohráli souboj, myslím si, že takovýhle souboj obránce by neměl prohrát, kdy toho Selnar využil a vyrovnali. Takže jsem rád, že podpořil v tom, aby hráli tak, jak hráli v tom prvním poločase, vyjma těch 10 minut. Myslím si, že v druhém poločase znova jsme do toho vstoupili velice aktivně, byli jsme směrem dopředu hodně nebezpeční. A myslím si, že jsme si to udělali dost složitý, protože jsme z těch šancí, které jsme měli dát branku a prakticky z té nejmíň brankový, kdy to Hora teda nádherně trefil, ale nebyla to taková šance jako třeba Mešanoviče, jo, nebo Douděry. I ta první šance Mešanoviče, takže z tohohle pohledu si myslím, že jsme mohli už se dostat do toho vedení dřív. A v závěru, stejně jako loni, kdy jsme tady vyhráli 1-0, tak domácí dlouhý auty snažili se to tentokrát, ta obrana to tam uhrála. Dobře to odlavičkovali, i ty odkopy byly dost razantní. Takže dneska, ale celkově, když vemu teďka, že máme čtvrtý utkání, tak si myslím asi, že tohleto utkání bylo z těch čtyř nejpovedenější, že jsme hráli opravdu kombinačně. Snažili jsme se po těch stranách být nepříjemný, náběhový, jsou teďka ty moderny. Hráli jsme aktivně, byl jsem rád, že hráči šli za tím vítězstvím, bylo to cítit už v té kabině a myslím si, že to, abych zase domácí moc neto, myslím si, že to bylo zasloužené naše vítězství, když vemu na ty šance. Takže domácím přeju, ať se jim daří a majiteli, panu Maculíkovi přeju, dneska tady nebyl, takže na dálku mu přeju hodně úspěchu, ať se mu daří. Můžeme přejít k vašim dotazům, jestli nějaké máte. Že se tam, když ten závěr nebo úplný pokoci zápasu strávil úplně v klidu, hráči se radovali s fanoušky, tak je to tvůj běžný způsob? Tak byl jsem dost vyčerpaný, protože zase abych tam seděl, to, co se teďka děje, tak to jsem říkal, že ne, že normálně do toho zápasu vklouznu tak jako do těch ostatních zápasů. Takže z tohohle pohledu, ale já nevím, nechodím moc s těma fanouškama slavit, i když jsem rád, že nás pozbuzujou, ale ještě nejsme tam, kde jsme chtěli být, takže aby to nebylo předčasný, ale samozřejmě hráči tam jdou, což je správný, já jim na dálku taky zamávám, zatleskám, ale jsem jako musím říct, dost vyčerpaný. Psychicky nebo fyzicky? Fyzicky ne, ale psychicky jsem vyčerpaný, jako fyzicky, kdybych měl dobrý kolena, tak bych klidně ještě mohl hrát, ale bohužel už to nejde, ale samozřejmě věk nejde zastavit, neříkám, že jsem starý, obdivuju Míru Koubka v 72, jak to zvládá, ale ten tlak, prostě tohleto je na mě hodně silný, i když já nebrečím, nestěžuju si, prostě nikdy jsem si nestěžoval, nikdy jsem nebrečel a prostě to musím takhle brát. Obecně jsi strašně těžký týden, ne? Tak určitě to byl těžký týden, byla tam ta repre pauza, která naštěstí byla, že byly ty dva mezistátní zápasy, kde jsem zase viděl něco jiného, držel jsem palce našim, takže z tohohle pohledu byl jsem taky na to zvědavý, jak to bude vypadat, ale samozřejmě pro mě už je teďka těžký každý den. Utkání proti Dukle Praha nám samozřejmě zhodnotí i domácí kouč David Oulehla. Jak jsi viděl zápas? Těžké utkání, tak teď momentálně asi jedno z nejlepších ústev, určitě na jaře určitě. Si myslím, vyzrálej tým, vyvážený Dukla. Udělali jsme tam víceméně v prvním poločase chybu, byla z toho penalta. Víceméně i ta první, ta druhá branka padla vlastně po situaci, kdy jsme měli čistý míč na noze a mohli jsme to odehrát ven z 16 a vytlačit tu obranu a dvakrát se nám nepodařilo to odvrátit. Jednou z toho byla penalta a po druhý z toho byl rozhodující gól. Ale nevím, první půlka ještě
snesla parametry, mužstvo pracovalo, dřelo, ale to víceméně tak všechno. Prostě myslím si, že ta kvalita byla vyšší na straně Dukly a že vyhrála zaslouženě. Měla tam velký rozdíl byl v boxe, kde ona měla daleko víc takových spradlavých situací, my jsme tam toho důsledu prostě měli málo, takže myslím si, že je to asi zasloužený vítězství Dukly. Pan Rada ostatně to hodnotili tak, že v jeho očích Dukla zvítězila zaslouženě, že byla nebezpečnější o něco a že odehrála nejlepší utkání na jaře. Tak neumím říct, jestli odehrála nejlepší utkání na jaře, hrála dobře, jako já myslím, že naše mužstvo pracovalo, ale to, že pracujete, prostě nestačí, vy prostě musíte ukázat nějakou kvalitu v nějakých těch mikrosituacích, hlavně okolo toho boxu a tam ta Dukla prostě těch smradlavých situací na gól měla víc, my jsme tam třikrát, čtyřikrát to blokovali na poslední chvíli, my jsme prostě tak moc těch situací okolo vápna nebo v tom boxu prostě neměli, nebyli jsme se schopni prosadit jeden na jedno, v křídelních prostorech, byli jsme prostě nebezpečnými, měli jsme náznaky, ale nebyli jsme zkrátka tak kvalitní, takže za mě asi potvrdím to, že to je zasloužený vítězství. Bohužel markantnější to bylo právě v té druhé půli, kde těch našich nebezpečných situací bylo méně a nepomohlo ani střídání, musím říct, ze svého laického hlediska a podobně jako na Táborsku, že ani tam jsme prostě nebyli schopni něco přinést navíc a ten ráz utkání změnit. Tak určitě máme poměrně široký kádr a po té brance na 2-1 jsme okamžitě reagovali a střídali jsme, očekávali jsme, že ty střídání ještě můžou změnit energii toho utkání a dneska se nám to nepodařilo. No, prostě. Nemyslím si, že ty střídající hráči tomu nepřinesli to, co jsme očekávali. Máte za sebou nevydařený vstup do jara, nevydařený březen, co s tím? Nevydařený určitě, tak máme 4 zápasy, 1 bod, takže to si myslím, že pro mě osobně jako velký zklamání. To s tím pracovat dál, no, tak jako nic jiného nezbývá, prostě. Musíme se zase podívat na to, co a jak a prostě pracovat a pokračovat dál, no. Tak to je. Měl tam 3-4 takový dobrý zákroky, si myslím, na standardní, potom ještě na druhou stranu musím se podívat na tu druhou bránku, která padla, protože tam mě to hodně zajímá, tam si myslím, že nevím, jestli neviděl nebo něco, bylo to takový, zase dvakrát si jsme to mohli odehrát ven a padá to tam, skáže to tam, prostě evokuje to k tomu, že to trefí, někdo zapadne to tam, takže to je jediná situace, na kterou se musím podívat, ale jinak asi takový nějaký, řekl bych, slušný výkon. Pokud je to vše, pánové, děkuji a přeji poklidný zbytek Velikonoc.